Vítám vás u 4. dílu z online hry Kyv Boží král z platformy ČTDčko. Dnes pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. A to tady v Praze, kam jsme jeli místo otce a začali jsme spravovat zemi. Zjistili jsme, že naše matka Eliška je mrtvá a přišel nám dopis od Klimenta VI., že máme za ním jet do Avignonu. Tak jdeme na to. Ale ještě předtím, než se tam vydáme, tak nám tady svítí korunka, tak se podíváme, co nám to ukáže. Stavba Prahy. Vybuduj z města srdce říše. To bylo přesně o tom, o čem jsem celou dobu mluvil, že ty groše budou důležitý na stavbu Prahy. Takže nyní můžeme začít. Já bych asi začal tím, Nové že bych město. udělal nové město. Tak. Máme grošu dost, takže můžeme utrácet. Nové město. To by prozatím stačilo a my se můžeme Odteď je vydat do tvé Avignonu. umění boje o trochu vyšší. Zase máme vyšší úroveň boje, což se nám bude hodit. A taky se nám bude hodit oživení někde. Takže zjistíme, kde se tady bude dát oživit. A vrhneme se do Avignonu. Tady si myslím, že byla nějaká katedrála, pokud se nepletu. Jo, je tady. Tady se oživíme. Vidíš tu ikonu knihy? Pokud jsi v příběhu nevšiml ukrytých grošů, A neoživíme. otevři si kapitolu znovu Jo, oživíme. a mince se sbírej. Dobrý. Jsme oživení, uložíme si hru Hra byla uložena. a jdeme do Avignonu. Bude to dlouhá cesta, takže se můžete v klidu usadit a my budeme pokračovat v cestě. Ještě tady teda pozbíráme groše, aby jsme mohli později vystavět tu Prahu úplně celou. Což já určitě chci, protože jako Karel IV. Taky dbal na stavbu Prahy. Přece jenom vystavil katedrálu svatého Víta. Tak. Tudy to hezky projdeme, to máme kratší. Tudy ne. Tudy dolů. Jo, tady. Jdeme do Avignonu. Spěchej do Avignonu za Petrem z Rosie. Měj se však na pozoru před vojáky Ludvíka Bavora. Císař se obává tvé rostoucí moci a mohl by tě chtít zabít. Tak. Očividně jsme se zapletli do koutku s hlavním nepřítelem, který nás chce zabít, tedy Ludvíkem Bavorem. A my musíme do Avignonu. Tak doufám, že tady moc nestratíme životy. Protože to by bylo nemilý. Jo, tady groš. Groše nevynechám ani jeden. Tady uvidíme. Tady to musíme rychle projít. Nechci ztrácet životy. Tady půjdeme, aby jsme sebrali groše. Tak a jdeme dál. Tak vidíte, že to je taky mnoho loupežníků. Ale ti jsou na nás moc slabí, takže moc životu nestrácíme. Ale teď bychom fakt měli spěchat. Zde půjdeme dolů, protože je tu malá kaplička, kde se oživíme. A je to relikvie. Kázání o papeži. Kliment VI. Byl vychovatelem Karla a jeho ženy Blanky v Paříži.
tam s Karlem navázali velmi vřelý vztah. Traduje se dokonce, že už tehdy Kliment svému nadanému žákovi předpověděl, že se jednou stane římským králem. Karel mu jeho poklonu pohotově oplatil. Ty však budeš dřív papežem. Došlo na slova obou dvou. Papež Kliment VI. Tedy byl Karlovým Tak, učitelem můžete v Paříži. můžete zase typovat do komentářů. Budu si všechny komentáře číst. Takže doufám, že tady něco hezkého napíšete. Ale já dám učitelem v Paříži byl. Správná odpověď. Získá kopí svatého Jiří. Stavba přenosný oltář. Kopí svatého Jiří. Máme další relikvii do sbírky, Hra byla co uložena. se hodí do 100% celé hry. Ano, řekl jsem do 100%, protože tuhle hru dohrajeme taky na 100%. No a teď půjdeme sem dolů. Loupežníci 2. Slabý. A ještě utíkaj. 2 groše. Hodí se. Teď už konečně víme, na co to bude. Nebo spíš teď už konečně víte, na co to je. Takže to bude jednodušší k pochopení. Tudy to rychle projdeme. Ať nestrácíme čas. Tady si vezmeme 2 groše. Zabijeme další loupežníky. A víc se tady s tím zdržovat nebudeme. Půjdeme tudy. Další loupežník. Docela mě štve, že tu nejsou moc silní nepřátelé. Já bych chtěl docela větší výzvu. Dobrý, tady groše tady možná groše budou. Tam nahoru nepůjdeme. Tady je groš. Máme málo životu, měli bychom si dávat pozor. Tady dáme další groš. Doufám, že už tam budem. Jako nechtěl bych umřít. Jo, jsme tady. Tamhle je sice groš, ale my se k němu dostat nemůžeme. Což je škoda. Už jsem to několikrát zkoušel, když jsem to hrál předtím, ale nešlo to. No a jsme v Avignonu, tak se jdeme podívat na další kapitolu, co se bude dít. Podívej, Bušku. Papežský palác. Dovnitř už musím sám. Aspoň si zatím ve městě poslechnu novinky. Petře! Tedy svatý otče. Jak jsem rád, že se papežem stal tak moudrý muž. Bůh ti žehnej, Karle. Teď mi říkají Kliment VI. Jdeš pozdě, tak jsme s tvým otcem a prastrýcem Baldvinem začali bez tebe. Promiňte, cestou jsme se skrývali. Měl jsem předtuchu, že mi hrozí nebezpečí od císaře Ludvíka. Kvůli tomu se tu právě scházíme. Jistě si po cestě vyprahlý, synu. Napij se s námi. Jsi pozorný, jako vždy, otče. Ludvík Bavor není ochránce křesťanstva, ale bezbožník, který pohrdá papežským stolcem. A to se mu půlku života pomáhal. Fuj. Vám Lucemburkům ukradl Tyroly a Korutany. Několik bitev se mu vyhrál.
Schromažďuje kolem sebe vyděděnce a papežské odpůrce, třeba arcibiskupa z Mohuče. Mohučského arcibiskupa by bylo dobré mít na své straně, vždyť korunuje české krále. Bývávalo. Pražské biskupství jsem povýšil na arcibiskupství. Příštího krále korunuje arcibiskup pražský. Na arcibiskupství. Povoluji proto volbu nového římského krále, aby se o trůn ucházel někdo pobožný a vzdělaný. Kdo se nezalekne bitvy. Ale já už to nebudu. Napadlo mě, že bys to mohl být ty, Karle. Ale nebudu ti lhát. S královským titulem bys získal i mocné nepřátele. Ludvíka Bavora především. Jsi ochoten tu výzvu přijmout? Ale jak získám volební hlasy? Co kurfistům nabídnu? To nech na mě, milý prasinovče. 2 hlasy už máme a další obstaráme. Bratře Gerlachu, podpoř ve volbě markraběte Karla a dostaneš konečně klíč od svého úřadu. To by se mi líbilo. Nechtějí mě tam pustit. To víte, že vám to podepíšu. Císařův syn mi leze do zelí. Král Karel s ním zatočí. Spolehněte se. Když je to pro dobro říše, správná volba, bratře Valrame. Karle! Přistup blíž a poklekni. Nemůžu být korunován v Cáchách pravou korunou? Cáchy jsou stále věrné císaři. Tam bys mohl přijít o vaši královskou hlavu, výsosti. Bušku, Anglický král Eduard se vylodil s vojskem ve Francii. Sedejte na koně, králi. Jedeme našim přátelům na pomoc. Tak, to máme další kapitolu komiksu hotovou a podíváme se na to, jaké z karty jsme nazbírali. Přenosný oltář, karty setkání. Když Baldvin Lucemburský, trevírský arcibiskup, prastrýc Karla IV., zdatný politik a diplomat, jeden z nejmocnějších říšských kněží, takzvaných kurfirstů. Přispěl ke zvolení Karla IV. Říšským králem a stál i za dalšími politickými dohodami, například za Karlovým sňatkem s Blankou z Valova. Kurfiřti. Kurfiřt byl říšský kníže s právem volit císaře. Ve středověku jich bylo 7. 3 duchovní, arcibiskupové Mohučský, Kolínský a Trevírský a 4 světští. Král český, falckrabě rýnský, vévoda saský a markrabě braniborský. V lichém počtu byli proto, aby žádné jejich hlasování nemohlo skončit nerozhodně. Tak to máme všechny karty setkání, které jsme nazbírali za tuto kapitolu a můžeme se vrhnout zpátky na stavbu Prahy, že bychom něco postavili. Stavba Prahy. Vybuduj z města srdce říše. Nové město. Tohle nemůžeme, Univerzita Karlova. tak půjdeme na Univerzitu Karlovu. Výborně, tvá univerzita je založena. Tak máme celou univerzitu a příště můžeme dokončit třeba Nové Město Pražské nebo začít Rozvoj Prahy, anebo Karlův most, nebo Hladovou zeď, anebo katedrálu.
Budu se snažit, aby to bylo co nejvíc historicky přesný, ten rozvoj Prahy, ale nezdaručuju za to. No a tímto bych dnešní díl ukončil. Doufám, že se vám líbil. Byl sice takový kratší, ale doufám, že to nevadí. Doufám, že jste se ho užili. Dáte like na video, napíšete komentář. Možná můžete dát klidně i odběr na můj kanál. A já se na vás budu těšit zase příště u dalšího dílu z této nádherné hry z roku 2016.